Den jako den, u každého trochu jinak a přece u většiny vlastně stejně. Cesta do práce, z práce. Nákupy, prádelna, čistírna, správkárna, věčný koloběh, pár slov s dětmi, pár slov s manželkou. Už toho bylo moc. Statistika se zajímá o všechno. Co nám prozrazují její čísla o tom, jak žije průměrný pracující člověk? Pochopitelně jsou tu velké individuální rozdíly. Třeba jen v počtu dětí, zda jsou velké nebo malé, zda se o ně stará babička, zda manžel pomáhá či ne, a tak dále. To všechno a ještě mnoho jiných činitelů a hlavně charakter povolání, způsob bydlení a různé zájmy a tak dále, to vše vtiskuje životu jeho osobitý ráz. Ale přesto při zkoumání velkého počtu domácností je možno se dopátrat určitých společných znaků. A ty nám říkají, že průměrný dělník z těch 24 hodin každého všedního dne věnuje asi třetinu času, to je asi 8 hodin práci v zaměstnání, průměrně asi 50 minut stráví cestou do práce a z práce, 78 minut mu zaberou různé práce doma, půl druhé hodiny připadne na pochůzky, zařizování, zdravotní péči a podobně, další půl druhé hodiny zaberou na čas, potřebný čas k jídlu a osobní hygieně, 17 minut věnuje průměrně péči o děti, 3 hodiny má skutečně volný čas pro sebe a zbytek asi 7,5 hodiny věnuje spánku. U ženy dělnice je toto rozdělení, toto využití času trochu jiné a projevuje se takto. V práci stráví zhruba o hodinu méně, má poněkud kratší dobu do zaměstnání, za to na ní leží hlavní tíha práce v domácnosti, která zabírá průměrně skoro 5 hodin denně. Také o děti se stará víc než její manžel a to pochopitelně se musí někde projevit. Především v tom, musí to uspořit na svém osobním volném čase. A pochopitelně i trochu na spánku. To nám tedy říká statistika. Co z toho vyplývá? Plné 2/3 času věnuje průměrný dělník každý všední den práci a spánku. Převážnou část zbytku mimo pracovní doby se pak musí starat o to, aby se dostal do práce a z práce. Čas věnuje různým pochůzkám, zařizování, zdravotní péči, tomu, aby se najedl, osobní hygieně, dětem. Prostě, aby mohl existovat. Pak zbývá už jenom zlomek času, který mu zůstává skutečně pro jeho vlastní osobní potřebu. U ženy je to něco přes 6%, u muže o něco víc, asi 13% času, který tak mohou trávit podle své volby a záliby. Jak se to všechno tak vyvinulo? Koloběh života, do něhož uzavřel masy lidí industriální systém, byl nerozlučně spojen s každodenní účastí lidí ve výrobním procesu. V továrnách, dílnách. Dělník tedy pracoval. A ve svých představách pracoval proto, aby mohl žít, bydlet, jíst, oblékat se. Ve skutečnosti však tomu bylo právě naopak. Ve skutečnosti žil proto, aby mohl denně opakovat určité výrobní procesy v rozšířené reprodukci kapitálu, aby vyráběl. Ostatně tu nebyl nikdo jiný nebo nic jiného, kdo by to dělal za něj. Proto měla industriální kapitalistická výroba v tomto směru jen jeden zájem. Udržet pracovní schopnost člověka. Reprodukovat ji stále na téže úrovni. Podle toho mu vyměřovala mzdu, aby se mohl najíst, ošatit, aby mohl bydlet, a zároveň nezbytné volno, aby mohl obnovit své síly a nastoupit do práce příštího dne. Pro většinu obyvatelstva byl tedy vlastní život mimo továrnu omezen na zajišťování nezbytných životních potřeb, na pouhou reprodukci pracovní síly. A to pohltilo většinu volného času.
Ostatní zájmy, nároky, soukromého života musely jít stranou. Konečně na ně nezbývalo ani času, ani peněz. A v tomto stádiu, jak říkáme, výroby pro výrobu, to bylo pro zájmy kapitálu zcela vyhovující. Z tohoto hlediska nevznikala totiž nutnost zkracovat pracovní dobu, zvyšovat mzdy, rozvíjet osobní spotřebu nebo zvyšovat míru volného času. Právě naopak. To vyvolávalo příkré rozpory. Vzpomeňme jen na celá ta dlouhá desetiletí bojů dělnické třídy za osmihodinovou pracovní dobu. Na nekonečnou řadu stávek za každé sebemenší zlepšení sociálních poměrů. Avšak i dílčí úspěchy, vybojované v době konjunktury, byly obvykle smeteny nejbližší krizí. Co mohlo nakonec donutit buržoazní společnost ke změně vztahů mezi výrobou a spotřebou? Byla tu vážná výstraha velké hospodářské krize ze 30. let. Ekonomové se stále více shodují na názoru, že mimořádná hloubka této krize byla vyvolána mimo jiné tím, že proces industrializace tu už byl dovršen. Objevily se první známky vědecko-technické revoluce a na to právě kapitalismus nebyl připraven. Ukázalo se, že bez podstatného rozšíření spotřeby a také spotřeby širokých mas by nemohl kapitalismus v nových podmínkách normálně fungovat. Rozšíření spotřeby se na tomto stupni stalo jedinou možností, jedinou cestou proti trvalé stagnaci celé společnosti. Kapitalismus nebyl sto zadržet technický rozvoj, také proto, že ztratil monopol vědy a techniky, že tu byl socialistický svět disponující celou třetinou průmyslové produkce, který by byl současného vědecko-technického pokroku plně využil. A tak se stal vědecko-technický rozvoj příkazem doby, světovým imperativem, otázkou existence celých světových systémů. Zatímco dříve v období industriální společnosti bylo omezování spotřeby nezbytnou podmínkou hospodářského růstu, vidíme už s nástupem vědecko-technické revoluce pravý opak. Podmínkou rozvoje výrobních sil se stává rozšiřování spotřeby. Úroveň reálné spotřeby vzrostla v posledních 20 letech ve Spojených státech víc než za 60 let předtím. A výhledy zatím počítají s udržením tohoto tempa. Velká Británie hodlá do roku 1985 svou dnešní spotřebu zdvojnásobit, což se dříve nestalo ani za 70 let. Ve Francii se počítá, že do roku 1985 vzroste spotřeba 2,5x. Ovšem, tento růst spotřeby neprobíhá stále stejným směrem. Základní potřeby k životu se na určitém stupni, nebo jak říkáme, na určitém prahu, nasycují a jejich podíl v celkovém vydání začíná klesat, zatímco vzrůstají výdaje na potřeby nové. Svědčí o tom obrat v některých položkách rodinných rozpočtů. Od 30. let přestává růst a naopak začíná klesat podíl výdajů na potraviny ve Spojených státech, Švédsku, ve Velké Británii. Po válce se k tomu přidává i podíl výdajů na ošacení. Francie s tím počítá například už v příštím desetiletí. Ve Spojených státech začal dokonce v posledních 15 letech klesat podíl výdajů na automobily. Naproti tomu trvale vzrůstají částky na osobní péči a zdraví, na rekreaci a sport, na turistiku, cestování a podobně. Ovšem ani toto všechno se nestává v prostředí kapitalistické společnosti východiskem ke kvalitativním proměnám profilu života, k jeho vnitřní bohatosti a kráse. Kapitalistická výroba se totiž neopírá o klíčové potřeby lidí, ale o uměle vytvořené potřeby v zájmu výroby. Vyrobit zboží není problém. A tak je úkolem reklamy zpracovat spotřebitele natolik, aby kupoval i to, co vlastně nepotřebuje. Spotřeba se stává samoúčelem, východiskem pro další výrobu. A člověk sám se stává nakonec otrokem svého konzumu.
je sevřen neustálým tlakem, honit se za výdělkem, aby získal napřed to a potom ono. Je to nekonečný proud. Prestižní konzum mít za každou cenu to, co mají ostatní, mít něco víc a něco lepšího, poslední model ledničky, poslední model auta, protože podle toho je člověk posuzován, to přeměňuje život v neustávající kolotoč honby za vlastnictvím předmětů. Člověk není tím, čím je, ale tím, kolik má peněz a jaké věci si za ně může koupit. Jako bych mnohé z vás teď slyšel, já bych si docela rád nasedl na takový kolotoč, abych byl nucen kupovat si každých 5 let poslední model auta. Zajisté i v socialistických zemích, i u nás, rozběhne-li se vědecko-technická revoluce, bude se muset zvednout a prolomit hranice masové spotřeby. Uspokojování potřeb nelze přeskočit. Každé zdržení znamená spíš zvýšení přitažlivosti jejich imponující nadvlády. Statistika denní spotřeby v naší republice ukazuje, že podíl základních potřeb je zatím stále vysoký. 46% výdajů dělnické rodiny jde na nákup potravin. 12% na ošacení a obutí. 7% na byt. A 10% na základní služby. To je celkem 80% výdajů na pouhé zajištění existence. Podíl výdajů na potraviny překročil i u nás svůj kulminační bod a bude postupně klesat. Vzrůst spotřeby se bude tedy přesunovat k trvalejším výrobkům, k bytovým nárokům a službám. Zvýšený konzum, zvýšená spotřeba, která je daná růstem výrobních sil, je i pro socialismus nutným průchodným stádiem. Co však není nutné, čeho se můžeme vyvarovat, to je právě ten nesmyslný tlak spotřeby pro spotřebu, využívaný soukromými zájmy výroby v kapitalistických zemích, který mění smysl lidského života v nekonečnou honičku za výdělkem. Právě zde má socialismus všechny předpoklady pro to, aby uchoval životu lidský smysl. Je ovšem známo, že pokud nejsou nasyceny základní potřeby člověka, nelze počítat se zmenšením tlaku na spotřebu, na konzum. Za určitou hranicí to však možné je, ovšem jenom za jednoho předpokladu, že se změní charakter práce. Lidé, kteří ve své práci ovšem nežijí, ale jenom si vydělávají na život, který začíná až po práci, ti budou vždycky hnáni za novým konzumem, spotřebou, za stále dráždivější zábavou a tak dále. A jsme opět u starého poznání, že je to charakter práce, který nakonec určuje smysl života. Jestliže jsou nasyceny základní potřeby člověka a jestliže je mu dáno, aby mohl žít ve své práci, začne si vytvářet potřeby nové, které odpovídají nárokům vědecko-technické revoluce a které ovlivňují její průběh. Totiž potřebu neustálého vzdělávání, potřebu individuálního sebeuplatnění, potřebu úplné pohyblivosti a informovanosti, potřebu volné fyzické činnosti, potřebu styku s krásou, přírodou a tak dále. To vše jsou nerozlučně spojené nároky moderního civilizačního vývoje. To je vlastní lidskou civilizací zrozená potřeba člověka rozvíjet se. Vraťme se však opět do přítomnosti. Řekli jsme si, že když odečteme spánek, stráví pracující člověk více než 80% zbývajícího času v práci, sháněním a opatřováním různých životních potřeb, nákupy, vařením, úklidem a tak dále. A jenom malá část zbývá na onen volný čas. To by ovšem bylo velmi málo na to, aby mohl uplatňovat všechny ty krásné směry rozvoje, o kterých jsme zde hovořili. Je tedy třeba získat volný čas. A to je možné, jak známo, jenom dvěma směry. Jednak postupným zkracováním pracovní doby na 40, perspektivně na 30 hodin týdně, a za druhé zkracováním doby, kterou člověk potřebuje na zajištění svých různých životních potřeb. Možností je prostě velmi mnoho. Vezměme si jen jeden příklad. Opatřování životních potřeb, nákup. V
tradiční síti prodejen s přecházením z obchodu do obchodu, s čekáním, až na vás přijde řada, si vyžádá celkem běžný nákup denních potřeb asi 45 minut. Vydejme se za stejným nákupem a ve stejnou denní dobu do moderně vybavené velkoprodejny. Stejný nákup jako v prvním případě i s chvilkou čekání u pokladny netrvá ani celých 10 minut. A konečně s trochou technického vybavení v bytě vyřídíme nákup třeba na celý týden pouhým telefonním rozhovorem. Zde je právě oblast, v níž se dosud skrývají největší rezervy volného času. Ovšem, uvolnit je může teprve komplexní, dobře vybavená síť moderních služeb. Tyto zatím jen ojedinělé příklady u nás jsou stále spíš jen laboratorním pokusem. Zásilkové obchodní domy strhují na sebe ve světě stále větší procento obratu. Jejich služby jsou výhodné pro město a zejména pro venkov. Umožňují vysoce účelnou organizaci s využitím mechanizace i automatizace. Nákupy, jakož i zařizování všech běžných záležitostí pouhým telefonickým zavoláním se stanou v budoucnosti stejně samozřejmé jako vybavení každé domácnosti telefonem. Zdali se to někomu přehnané, chtěl bych upozornit, že ještě mezi námi žije dost pamětníků, pro něž bylo kdysi podobnou utopií mít v každé domácnosti elektrickou žárovku. A technický rozvoj se přece rozvíjí neustále. Dnešní výsledky techniky naznačují možnost kombinovat služby. Vedle dodávek základních potravin, polotovarů nebo hotových jídel do domu, to budou komplexní služby prádelen, čistíren a jiných služeb. Uvolní se čas, který denně věnujeme přípravě pokrmů, který promarňujeme zdlouhavou dopravou a tak dále a tak dále. Program komunistické strany Sovětského svazu počítá do konce století se zkrácením doby nutné k reprodukci pracovní síly, tedy ke schánění, obstarávání domácnosti, přípravě jídla, úklidu a tak dále, z dnešních asi 35 až 40 hodin týdně na pouhých 15 hodin, což by při současném zkrácení pracovní doby znamenalo, že by měl člověk asi třikrát víc skutečně volného času ke své dispozici, než má dnes. Ovšem, tím není problém zdaleka rozřešen. Rozhodující není totiž jen míra, množství volného času, ale i jeho obsah, jak je využit. No tak, volný čas. Volného času je málo. Poněvadž, proč? V tom zaměstnání je to takový s tím platem, jo a ne. A když budu mít volný čas, tak si musím přivydělat, abych uživil sebe a rodinu. No podívejte, tak já to dělám takhle. Když mám volný čas, tak jdu dělat brigádu. No já dělám pro bytovou správu zase, když mám hodně času volného. V prvé řadě bych koukal si přivydělat ve volném čase nějakou tu korunku a pak bych si koukal koupit nějakou tu chatu. Nějakou tu korunku přivydělat. Ano, to je zákonité. Pod určitým stupněm životní úrovně převládá silná tendence, snaha lidí využít volného času ke zvýšení příjmů. Ale jsou tu ještě jiné souvislosti. A ostatně potom, když mám po té brigádě,
No tak to už mám taky tý práce dost, jo. No tak se seberu a jdu si taky vypít to, ten žejdlík toho piva. No ono to pivo přeci jenom chutná, ono je to dobrá věc a on si člověk na tom tak, jak si pochutná, no. Normálně potom, z toho, když jdu z toho piva, jak se říká, ne, tak se seberu, jdu domů a já vám řeknu upřímně, v 8:30 už spím a tak krásně spím až do rána do 5 hodin. Ráno mi zbudí budík a zase na mě ta šichta čeká dál. No a tak to dělám pořád. Souvislost mezi povahou práce a využitím volného času objevil už mladý Marx. Stereotyp v práci podporuje stereotyp ve volném čase. I když osvobození práce od vykořisťování dalo v socialismu každé práci nový smysl, nemohlo ještě každou práci změnit v práci tvůrčí. Jednoduchý, stále se opakující, monotónní charakter práce, v níž člověk jen vydává své síly, určuje i způsob naplňování jeho volného času. Vede to obvykle k přijímání takzvané masové komerční kultury. Vede to i k pasivnímu diváckému pojímání sportovní činnosti. Ani socialismus ještě nechrání automaticky před tím, aby se násobek volného času nestal jen násobkem čárek na pivním tácku. Nestačí tedy zřejmě samo o sobě zvýšení množství volného času k tomu, aby se stal zdrojem tvořivých sil. Bude k tomu třeba hledat účinné prostředky, jak na jedné straně neporušovat, nýbrž zvyšovat svobodu volby, jak s volným časem naložit, a na straně druhé podporovat vznik nových potřeb, nových zájmů, které jsou v souladu s rozvojem každého jednotlivého člověka a tím i celé společnosti. Na jedné straně dovoluje moderní civilizační technika zkrátit běžné denní starosti člověka na minimum. Uvolňuje mu prostor za hranicemi dosavadního kruhu života. Ale na druhé straně s tvrdošínou setrvačností přežívají návyky, činnosti, potřeby, rytmus života, i když už nemají své existenční oprávnění. Ale člověk přece není neměnný. Co mu však pomůže překlenout hranice vlastní netečnosti a strnulosti? Co ho povede ke svobodnému rozhodnutí, aby měl zájem na vlastním rozvoji? Za určitých podmínek se může ukázat jako rozhodující systém příležitostí. Bude na čase myslet na budování sítě domů techniky, vědy a kultury, na zřizování klubů tvořivosti přístupných všem, kdo cítí potřebu najít aktivní styk se světem techniky a vědy. V Sovětském svazu jsou už zkušenosti sběry technické tvořivosti, tvůrčími laboratořemi, které nabízejí příležitosti podle zájmů a zálib člověka. A ta škála zájmů, podnětů i zajímavých zážitků, rozvíjejících ve volném čase osobnost člověka, je nesmírně pestrá. Nahlédněme třeba do činnosti jednoho z domů kultury, jakých pracuje v naší republice už celá řada. Filmoví amatéři, které jsme zastihli při práci v Národním technickém muzeu, nás zavedli do domu kultury pracujících ve strojírenství v Praze na Smíchově. Každý den sem přicházejí desítky lidí, kteří zde našli příležitost, jak naplnit několik hodin svého volného času zajímavou, radostnou činností.
Kostkářům přináší práce v kroužku hned radosti dvě. Radost z tvořivé činnosti při výrobě loutek a dekorací a radost z rozzářených dětských očí v hledišti jejich divadla. Členům kroužku oživlého dřeva připomíná zase každý výtvor krásné dny strávené v přírodě. Kolik talentu může člověk sám v sobě objevit, jen když mu někdo podá pomocnou ruku. A když sám chce. Tyto lidi, mladé i starší, nikdo nenutí, aby sem ve volném čase po práci chodili. Nikdo jim neurčil, co mají dělat, čemu se mají věnovat. Byla tu prostě příležitost. Oni ji využili a nalezli v ní radost. Radost, která jim obohacuje život. To bylo jen několik málo příkladů z jediného kulturního domu. Oblast zájmu člověka může být neuvěřitelně široká. Od bohatých možností tělovýchovné činnosti, přes zajímavé koníčky, až k tvůrčí, technické nebo umělecké činnosti. To vše může užitečně naplnit život člověka a přispívat k rozvoji jeho osobnosti.
Začali jsme úvahou o volném čase člověka, který řecký filozof Plutarchos označil mírou lidského štěstí. Ukazuje se však, že cesty k němu ještě zdaleka nejsou tak známy, jak se někdy domníváme. Je ještě příliš málo známo o vzdálenosti, která je mezi vědecko-technickou revolucí a náplní života milionů lidí. A zde se otvírá právě naší socialistické společnosti reálná možnost předstihnout kapitalismus tím, že dokáže překonat setrvačnost, strnulost člověka, na níž byla založena průmyslová civilizace. Že dosáhne neustálého předstihu všeobecného lidského rozvoje. Uvolňování ovšem všech zdrojů lidských sil nadmíru obvyklou v kapitalismu se stane neklamnou známkou převzetí iniciativy v soutěži. Tím se taky odlišuje běh vědecko-technické revoluce na půdě socialismu. Právě tato oblast nám dává nejvíce možností a nadějí.